26 Nike Kicks. Takže dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám do prčic, no díky za odměnu, ale teďka natáčím. Takže dobrý den, dámy a pánové, po druhé, já vás vítám u dnešního videa, dneska je to z World of Tanks. Tohle asi bude druhý díl. A vezmeme si zase našeho Stuarta a myslím, že můžeme jít do bitvy. A jsme ve hře, no konečně. Tak jedem. Kurva to vezmem. Turma. Věď. To dáš, chlape. To dáš. Tak. Zastavíme. Tak, kde jste vy zmetci jedni? Where are you? Tam vám hoří les, kluci. A ne. Co? Kde? Kde koho vidíte? Kluci, já nikoho nevidím. Hej. Kde? A jo, tam nahoře. Zmrt jeden. Kámo, pohni se, já na tebe nedošáhnu. Ještě máš tady nějakýho kamaráda? Zmetku jeden. A tam ten už za ním jede, to bude v čilu. Kámo, vole, vylez. Srabe, kde seš vlastně? Hej. Tamhle jeden za nama? Hej, kluku. Co si to dovoluješ? Takhle jako na naší bejsku je tu už. A počkej, tam je docela dost týpků. Počkej, takže. Tak, a kde je? Já nevidím. Daredevil. Kam tady někdy je? Nebo už ho zlikvidovali? Kámo, kde jste? Kde seš ty kluku jeden ušatá? Kámo. Hej. On už asi není. Tak, tady to. A ne, tak furt je, no. Super. A tak jedu na něj přece. Nejsem srap. Kde seš? Do prčic! Ne! Promiň, co jsem ti kdy udělal. A tam je další týpek. Tam dalšího kamarád. F7. A jsou... Kámo, kde je ten O ne! Velitel! Kámo, ne, můj velitel. Někomu jsem dal damage. A jo, on je tam, hele, kámo. Já se zaměřuji někam tomu úplně do prd. Já nechci tady říkat zprosté slovíčka. Kámo, kluci. Existujou ještě? Už asi ne, co? Kámo, kluci, my jsme dobří. Fakt dobří. A do prd! Kámo, kde jsou? Já je nevidím, absolutně. Kluci, vy jste mě zradili! Hadi jedni! No, tak tohle byla dost neúspěšná bitva. Já myslím, že musíme nějaký jakože lepší tank, takže vezmeme tenhle, třeba. Odstřelovač tanků. A jdem do bitvy. Tak, a jedeme, jupi, zbouříme tenhle dům? Nezboříme tenhle dům. Projedeme tam tím? Počkej. Projedeme tímhle? Hej, já tím chci projet. My tím fakt projedem! To je docela nuda teďka. Hele, takhle zase po častičce, hele kluci, my jsme proti. Tak. Ježišmarja. Těžký tank. A to je docela dobré maskování. Kámo, kam mám jako jet? No dobře, už jsem tady zničil zdí, kašlu na to. Jedu kupředu! Tak tady zase prorazíme. Sejmeme tenhle balík sena. Jupi. Tak, a to je hezký hrad. No, kámo, kdyby jsi tam ještě otočil, to je hezký hrad. Kámo, ale tam bych se klidně jakože zabydlel. Tam bych jakože přepadl a zabydlel bych se tam. Jakože úplně v chillu. Kámo, ten tank je tak pomalej, že já tomu ani uvěřit nemůžu. Do prčic. Kámo, tam jich je jako hrušek. Počkej, jsem ho zaměřil. Kluci.
On je mrtvý, jako tady se sniper. Kámo, já jsem se mohla ještě víc přiblížit. Tak what the hell? Tam to sejmu, ne? Kámo, where are you? Tamhle je někde. Aha! Připrav se a střílej. Yes, trefil jsem ho! Tak, hezky. Namířit a pal. Kámo, ty jsi úplnej loupák. Ale úplnej loupák. To je debil. My na ně střílíme 2 a do prd... Yes, kámo. Jedu se rychle schovat, kámo. Kámo, ale oni mají docela málo. Kámo! Kolik jich je sakra zničených? 8? Mám jenom jednoho. Jsou loupáci. Kámo, to jsou všichni zničený, kámo, že všechny zničil. Prostě hrdina. Že mu teda nezbývá. Kolik máme minut boje? Oh no. Tady... A jo, tamhle je týpek ještě. Tím bych to taky potřeboval vyřídit. Kámo, ještě se posuň. Za kopečkem, tak to ne, no. Takže tady jsme docela na dostřel, abych trošku jakože zase vyjel zpátky. Rychle, makej. Makej, pojď. Kamo, vole, rychle, makej. No já jsem úplně na dostřel. Začí mě najít a sejmout. Nebudu mě fungovat pás a já budu volat pomoc úplně k hov. A ten týpek jakože už, už dostal damage. A teďka tamhle. Tamhle ještě vzadu je někde úplně v prne. Tam někam střelím prostě. Tam poslední 2. Tam on nám zničil jenom doslova 2 lidi. Tam ten jeden je tam úplně vzadu. No, tak ten už nežije, no. A kam, kde je ten poslední? Aha! Ty zmrt. Tak, ještě se natoč a střílím na slepo prostě. Kámo, to vypadá... Kámo, yes. Rychle ještě přebít tuhle. Kámo, úplně jsme dobří. První hra se nám nepovedla, ale tahle ano. Tahle byla úspěšná. Tak kámo, tenhle tank uspěl, takže s ním pojedeme ještě jednou, kámo. A prosím, tuhle mapu. Ne. Kámo, oni jsou docela blízko, oni jsou prostě na dostřel. Jako doslova. 1. A jedeme. Jo, do nich, kluci, fandím vám všem. Do toho, dáme to. Fakt, jo, dáme to. Kámo, on je to jenom 300 metrů. Tak zatím je to 0-0. Tak, kluci. Tady si takhle vyjedu. Aha, já nemůžu. Aha, tam už je jeden zmrt. Tam je další. Tam je další, kámo, kolik jich tam je? Ne. A už jim ubíraj. Kokosáci. Wow, tak to byl výbuch. Mám jakože docela malý rozsah, takže to se budem. Já nevidím. To taky ne. Kamo, vylezte, kluci. Op. Tak tohle jste ne... O ne! O doprd. Já bych nemohl řídit tank. O, vyjeď, kluku. Doufám, že nebudeš tak blízko, jak si myslím. O, já jsem docela daleko. Jako trošku povědu. Aha. Do prda! Musím být tak, že docela vyjetej. Kamu, kolik jich tady je? Do prd! Ne, pomoc! Nesnáším tenhle tank. Takže se mějte, lidi. A zatím, čau.